never bothered about what could be coming. Every day we danced and life was smiling. We were young and drunk in love. A few years later I have started thinking, if it's just love in every glass I'm drinking, we're like one and without you I'm sinking. I'm always shining next to you. Why do I make things complicated? Why do I lose all my control? I keep on letting my bad habits make us both come crashing to the floor. Something to save us, close but we're strangers, feel like we're far apart. Stripping down. I swear to never talk about it until I start yeah. Something to save us, close but we're strangers, feel like we're far apart. Strip it down.
tak vás vítám u dnešního vlogu. Už takhle osobně. My dneska máme už čtvrtek, včera byla středa, překvapivě. A včera jsem teda fakt udělala tak jako pár záběrů, vůbec jsem neměla náladu nějak mluvit a nic povídat a tak. A dneska teda máme, jak říkám, čtvrtek, ani nevím kolik máme, asi 3 hodiny odpoledne. A nám asi tak za hoďku dorazí kurýr s jednou věcí pro mě, s balíčkem oblečení. Ale hlavně nám přijede asi tak za hoďku paní s 2 botníkama, co manžel mě tím chtěl překvapit, protože já úplně šílim z těch našich bot, co máme jako teď řešení v té předsíni. Takže jsem hrozně ráda, že mě takhle jako překvapil a objednal u paní botníky. Jsou nějaký jako bazarový z IKEA, ale jsou to ty, co jsem jako chtěla. Za úplně sněžný peníze, takže mám radost. Vím, že jeden má být nějak trochu bouchlej, ale že říkal manžel, že to prostě spiluje a bude, že to není nic jako hroznýho. Tak to mám hroznou jako radost. Že to tady ještě dneska teda předěláme. Předěláme teda ty botníky a rovnou vlastně my máme, že jo, v předsíně jakoby knihovnu na ty boty teďkon. Tak tu knihovnu dáme tam, kde byla, což vlastně je vedle sedačky. A tam bychom teda zase přesunuli ty knížky. Což jsem hrozně ráda, protože teďkon ty knížky nám v tom jakoby v té stěně zabírají hrozně místa, který myslím, že bude jako, budeme za něj rádi. Ještě pak s další holčičkou přece jen už teďkon s tím místem trošku bojujeme, co se týče takhle jakoby tady těch úschovných prostor, uschovávacích prostor? No. Víte, co myslím. No, takže to bychom ještě dneska chtěli udělat. Tak to se hrozně těším, že si myslím, že to bude mnohem lepší. Hlavně teda před tou knihovnou bude, doufám, že už za pár týdnů, klidně za pár dnů, už tam bude vlastně ten Mojžíšův koš. Takže tam jako vlastně by holky nemusely mít takovej přístup, protože Aura ani ne, ta to nikdy nedělala, ale Maxinka furt ty knížky jako zastrkává. Teď už je jako nevyndává, protože ví, že nesmí, ale zastrkává nám je. A manžel tam furt chodí, protože on je takový jako pečlivý a chce to mít prostě jako hezký, tak furt chodí, furt jim nadává, furt to nezabírá, furt je vyndává a tak. Takže si myslím, že by to mohlo být lepší a díky tomu teda získáme prostor docela zase velký v tom Galaxu prostě. A to jsem hrozně ráda, protože opravdu tě toho místa tam prostě moc není. No, takže to jsem chtěla říct, to se těším, to vám pak určitě ukážu, až to předěláme. No a ještě mě napadlo, protože to je věc, co jste po mně hodně chtěli a já jsem to měla napsaný a mám to napsaný reálně už tak podle mě klidně půl roku. A já jsem to našla. Úplně jsem to pročítala a teď bych vám řekla určitě nějaký jiný, ale i tyhle ty jsou za mě fajn. A jsou to nějaký tipy na knížky, na filmy a seriály. Od každého je to pár jako věcí. Ale říkala jsem si, že aspoň něco bych vám v tomhle vlogu předala. Protože jinak věřím, že je to takový hodně, nechci říct úplně nudný, ale možná pro někoho jo. Ale opravdu, jo, tak jsem byla přerušena, už tu mám ten jeden balíček. Každopádně teda, určitě bych vybrala jako jiný, teď kdybych si jako psala, ale i tak musím říct, že všechny tady ty se mi jako líbily. Tak se říká, že když už jsem to našla, takže bych vám to mohla říct, protože velmi často se mě na tady tyhle věci ptáte. Takže mám tu napsaný filmy. Nebudu ani teda říkat úplně extra, o čem to je, jenom vám to tady fakt řeknu a když budete chtít, tak se to jako najděte. Není toho tolik, takže když vás něco zaujme. Tak já doufám, že už to pamatuju dobře, ale první film je Teď a tady. Ten myslím má být jakože o leukémii nebo rakovině, teď se nejsem jistá, co se tam jakoby řeší. Vidíte, to je ono. A to se mi teda hrozně jako líbilo. Potom tu mám Bezpečný přístav, to je takový jako docela známý film, bych řekla. Ale pokud jste ho neviděli, tak doporučuji, ten se mi fakt hrozně líbí. Další, ten podle mě znají všichni, ale třeba ne, jsou Prázdniny, kterou úplně miluju. Hlavně ten konec, tam vždycky brečím. Další tady film, který miluji, skvělá komedie, je Jedna za všechny. Cameron Diaz a další dvě, teď nevím, jak se jmenují. Úplně dokonalý film, hlavně pro ženský, jako to je fakt skvělý film, který podle mě tak jednou za 2 měsíce se prostě podívám, protože
je to jako vtipný, ale takový prostě jako takový jako ze života asi to tak taky může být, ale je to hrozně jako super prostě, fakt jako skvělý nápad na film. A další tu mám je Vesmír mezi námi. Ten jsem viděla asi jako dvakrát, ale mám ho tady napsaný, tak mě to v tu dobu asi hodně zaujalo. Jako není to špatný, to vůbec ne. Spíš tak pro mladší bych řekla. A poslední film, co tu mám, je Zůstaň se mnou. To je taky hodně zajímavý nápad jakoby na film. Tam se myslím jedná o nějakou autonehodu a to je jako zajímavý nápad, jak říkám. Tak, pak tu mám seriály. Koukám, že to je jako fakt... to je spíš tak jako pro mladší většina z toho, no. Sedím ti na křesle? Na páka. A můžeš ještě chvilku hačat? Na páka. Chci si hačnout? Jo. A kam se hačne máma? Tak. Na zem. Tak jo. Hodná sruška. Takže, seriály. Já si myslím, že to jsou takový hodně známý. Mám tu Gossip Girl. To mám hrozně ráda. To jako jo. Pak tu mám Glee. To je hodně jako... takový ze střední školy a hodně se tam jakoby zpívá. A to mám hrozně ráda, tam hlavně hraje moje jako taková oblíbená herečka, zpívačka, celkově osobnost, s té, kterou, kdybych si měla vybrat, tak to je osobnost jako moje nejulíbenější, se kterou bych se chtěla setkat. A to je právě ta hlavní role tý Rachel a to je Lea Michele. Tu úplně jako miluju. A právě třeba Rise and Shine, to mám právě od ní. Pak jsou Sedmilhářky. To je hodně dobrý seriál. Teď byla i druhá série, to jsem taky viděla a to jako skvělý obsazení a hodně, hodně dobrý seriál. Pak mám Gilmorky, klasika, ale pokud jste neviděli, tak fakt koukněte. Muži na stromech, to mám hrozně ráda. Jediný, co mě štve, tak já nevím, v jaký sérii to ukončili a netočili dál, což byla podle mě hrozně velká škoda teda. A pak tu mám ještě teda poslední ty knížky a těch tu mám 6, s tím, že tu mám 3 autory. Od každého jsem si napsala 2 knížky. A tam teda bych furt volala stejně určitě. První, nikdy nevím, jak se čte, je Jojo Moyes. Jojo Moyes. Taková známá, nejznámější podle mě, je díky tomu, že vlastně má knížku Než jsem tě poznala, což podle mě ten film taky jste museli vidět, pokud ne, tak rozhodně ho taky doporučuju. To je úžasný film a ať ho uvidím klidně třeba po tisící, tak vždycky budu brečet. Takže knížka, Než jsem tě poznala, určitě, jako, i se vám klidně i líbil film, tak bych si i tu knížku klidně znova přečetla, protože ta knížka je fakt skvělá. A co ještě od ní mám hrozně ráda za knížku, ona toho má teda hodně, mám asi všechny její knížky, tak je Stříbrná zátoka. To se mi hrozně líbilo, to opravdu doporučuju, to byla krásná knížka. Pak tu mám Johna Greena. Taky taková klasika. Od něj mám snad taky skoro všechny knížky. Ten spíše úplně jako geniálně. Jako skvělý humor a mám to hrozně ráda. První mám Hvězdy nám nepřáli. Opět můžete znát i jako film. A ta knížka je teda fakt skvělá. A druhou knížku mám Will Grayson, Will Grayson. Za mě úplně geniální nápad na knížku. Opravdu doporučuji. Doporučuji určitě. A pak tu mám třetí spisovatelku a to je Lian Moriarty. A ta napsala toho samozřejmě opět víc, taky mám víc knížek, ale 2 takový top jsou za mě Zamilovaná hypnotizérka. To jsem četla ještě nedávno znova, protože to se mi fakt hrozně líbí. Opravdu opět zase skvělej jakoby námět a nápad, takže to určitě. A poslední teda co, tak Na co Alice zapomněla. Taky skvělá knížka. To jsou takový ty, co si klidně přečtu znova. A je to fakt skvělý. No, takže to jsem si říkala, že bych vám aspoň v tomhle vlogu dala nějaký trošku tipy, ať to má trošku hodnotu ten vlog. No, jinak tady máme Aurinku. Co máš od kytičku? Větrnou kytičku? Maxinka spinká. A my teda budeme čekat na paní, až nám přiveze botník. A pak se vrhneme na ty změny. Já se fakt těším. A co jsem teda ještě chtěla říct? Tady o Aurince. Dneska je hrozně zlobivá. Viď? Jo. Ale fakt jako hrozně teda. To jsem ale říct nechtěla. No, abyste věděli, že i moje zlaté dítě umí zlobit. Viď? Pěkně neposlouchá, viď? A to se mamka zlobí, že jo? A ty baka? Baka taky neposlouchá, no. Dneska máte nějaký blbej den. Jo. Ale mamka ho má taky, já se nedivím. Konába?
A zlobíš taky? Ne, jo. Podle mě jo. No, ale to jsem říct nechtěla. Já jsem chtěla říct, že poslední třeba jako týden, miláčku, kdybys mi to mohla přestat strkat jako do hlavy, tak by to bylo super. Poslední třeba týden je Aulinka hrozně, ale hrozně mazlivá. Ona normálně je mazlivá. Takže to, že jako je ještě víc, tak ona jako třeba každou půl hodinu si přijde jako pro pusu, přitulí se k bříšku, začne ho pusinkovat, z ničeho nic, jo. A jako ona vždycky byla taková jako hodně jako objímací na rozdíl od Maxinky. Ale prostě fakt jako přijde a jenom si přijde pro pusu a zase běží. Nebo jen tak přijde a pohladí mě. Kdykoliv přijdu třeba jenom z nákupu, taky mě úplně běží. Máma. A úplně mě objímá. Tak úplně jsem si říkala, jestli fakt jako cítí, že už třeba brzo už to přijde. Že mamka bude třeba pár dní pryč. No. Tak je to takový hrozně jako hezký a úplně dojemný teda. No, ale když už bych chtěla brčet, tak mě pak naštve, protože neposlouchá, takže to dobře kompenzuje. Viď? A mamka nefňukala, viď? Mamku nefňukala. Takže mi to jsou ještě... Tě miluju? Jo, miluju tě. A taky tě miluješ? Jo. Takhle hrozně mě miluješ. To jsem mám. Tak jo. A miminko? Segru? Taky ji miluješ. Jsi láska. Takhle hrozně moc. Budeš držet segru? Jo. Chodit nebude ještě. To ještě se počkáme, než bude chodit. Ne. Mama. Mimi vyrostlo. Už je velký bříško, veď? Vyrostlo. A za chvilku už tady bude s náma? Jo. Těšíš se? Tady položíme na zem? Jo. Taky? Na křesílko? Taky, mimi. Taky. Můžeme ji položit pak, kam budeš chtít. Do kuliček. No, to možná si počkáme, až bude trošku větší. Jo. A budeš přebalovat? Jo. Kapi. Bubu. Jo. Jsi tak vtipná, jak všechno ukazuješ. Já ti tak miluju. No tak jo, tak my jdeme čekat na paní s botníkem. Kdo dneska předělává boty a knížky? Jo. Kolko pa? Pět? Jo. A co pět? Pa, tam. Pět. Jo. Tak jo. Tady se nám někdo akorát zbudil, viď? Máme 4:30. Já tady akorát skládám prádlo. Tam mám novou sušičku. Myčka myje. A akorát přijela paní s botníkama. A. Takže jsem vám chtěla jenom natočit. I když jste to tady určitě už viděli milionkrát. Jak to tady teda vypadá před a potom po. Takže takhle máme právě tu knihovnu. Kde samozřejmě ty boty jsou tak jako všelijak a furt to jako z toho padá, furt to holky berou a jsem z toho šílená a tak. Takže tahle to vypadá předtím, v předcíni, takhle. A v obýváku teda zatím takto. A tady teda zatím takto. Tak. A už se těším na tu změnu. Tak botníky máme doma. Jsou to takový tady ty, pozor Aurinočky, pozor na nožičky. Výklopný. Máme teda jeden a tady druhý. Tak ukáž, jak pomáháš. A váš botičky na stranu. Maxi, máš čepici? Maxi? Máš čepici? Koukneš na mě? Kako. To je táty. Yeah. Koukni na mě. Mama. Maxi, koukneš? A koukneš na mě? Max? Ne. Zatím máme takhle botničky a jdem naplnit. To je táty kjutovka.
Tak, oj čepici. Ne. Tak tady ještě to chce trošku pročistit, ale jinak teda tady je to krásně čistý. Tady mají holky zase ten stoleček, kam bude mít náštěva boty, manžel si dá bačkory, holky si můžou sednout, když se budou chtít obouvat nebo zout. A pak tady máme teda také ty botničky a hezky nám to vyšlo přesně na naše boty, že má jeden manžel, já mám teda dva, mám víc bot samozřejmě. A tady to mají takhle holky, plus tady máme bačkory. Takže úplně skvělý, to mám velkou radost. Plus teda ještě sem dáme takovej ten velký náš obraz. A bude to úplně krásně celistvý. A zase to tady vypadá mnohem, mnohem lépe. A líbí se mi, že i v té předsíně se držíme té bílé barvy s tím dřevem, že to prostě ladí i takhle k těm skříním. Že to tady není úplně extra barevný. A jenom teda tady to ještě musíme nějak promyslet, trošku vylepšit, ale za mě teda spokojenost. A jdeme na ty knížky. You can't ignore it. I'm transforming now these cars and planes. I'm always boarding. Just out touring down in Charlotte like I play for Hornets. When I'm performing, never boring. Now you can't afford it. Champagne Perrier, finished friends on my face. Looking like I'm from the deep. These no Cartiers. Pockets deep, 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 bro. I can make it in my seat, bro. Do you? I'm doing me, bro. Making noise, use a beat, bro. Takže předtím teda. Teďkon už takhle, ve finále, tam zase se bude posílat, to tady pak nebude samozřejmě. No, a obýváček teda ještě taky není hotový, ale už je to hodně, ještě musí zapojit, ale jinak takhle to teď prostě bude, zase nějakou chvíli určitě. Tady máme tu knihovnu a tady teda ten Kalax, s tím, že jsme říkali, že ještě tady bychom dají normálně tu poličku a vznikne tady teda 12 takhle těch okýnek, kam bychom chtěli teda pořídit taky zase ty krabice, ale asi bychom pořídili všechny stejný, aby to bylo takový celistvější. A tady nahoru jsme teda nakonec dali takhle hry, tady ty alba, nějaký ještě knížky holek a tady mají různý omalovánky, tady mám nějaký ten svůj diář a nějaký takhle ty fixy a tak, co chci mít takhle po ruce. A tady to je teda taky takhle hezky čistý, tady máme jenom ty kuchařky. A velká spokojenost. Pojď, taťko. No. A jinak teda, co ještě musím říct, tak nám tamhle umřela jedna kytička, napadly jí nějaký broučci. Nějaký zelený. Tak musíme koupit... Zkušený zahradníšci můžou poradit. Zkušený co? Zahradníšci můžou poradit. Musíme asi koupit nějaký postřik teda, viď? A... teda, takže první taková to, no, oběť. Tak uvidíme. Manžel jí dal pryč samozřejmě, aby jako to nenapadlo i ty vedle, ale musíme stejně tak něco asi koupit. Ale jinak se jim zatím daří celkem dobře. Tak uvidíme, jak to půjde dál. No a já se teda budu pro dnešní video loučit. Doufám, že se vám líbilo. Určitě budu ráda za palec nahoru, pokud ano. A těším se na vás u dalších videa. A v pondělí to bude něco takového speciálnějšího. Trošku pro zasmání se, ať nejsme furt tak vážní. Tak se mějte krásně, hezký víkend a ahoj.